bod 6, kde se říká, že za nízkou účast v evropských volbách může malá informovanost a vlastně od toho se odvíjí požadavek na navyšování toho rozpočtu. Já si myslím, že nemůžeme svádět nízkou volební účast na nízkou informovanost. Myslím si, že volební účast ve volbách do Evropského parlamentu ve všech nebo ve skoro ve všech zemích klesá, ačkoliv té informovanosti je pětiletka od pětiletky stále více a že tedy bychom neměli navyšovat rozpočty na informování občanů, protože si myslíme, že nízká účast je kvůli malému informování. Myslím si, že to tak určitě není, že lidé nízkou volební účastí ve volbách do Evropského parlamentu vyjadřují svoji skepsi nad tím, že by Evropská unie dokázala řešit jejich problémy. Proto navrhuji ten bod 6 vypustit. Nemůžu pro ně hlasovat a jsem tedy i proti navyšování rozpočtu na informování. Děkuji. Evropská unie utratí za vlastní propagaci ročně okolo 2,5 miliardy euro. Utrácí více, než kolik utratí celosvětově za reklamu společnost Coca-Cola. Dalo by se místo toho postavit každý rok například 1000 středních škol nebo 100 špičkově vybavených nemocnic.